Dnes nejprve zamíříme na sportovní střelnici, kde se o minulém víkendu uzavřela po 4 kolech základní části Kopřivnická střelecká liga. Letos s přehledem a dle očekávání vyhrál domácí závodník Marek Meca. O týden dříve na střeleckém mistrovství České republiky se Kopřivnice neprezentovala. O to příjemnější bylo finálové zakončení zimní oblastní střelecké ligy. Jejíž poslední kolo se uskutečnilo 23. a 24. března na střelnici pod Kopřivnickou radnicí. V pátek závodila početně slabší skupina puškařů. V sobotu se střílelo z rychlopalné a standardní pistole ve všech kategoriích. Nově byla obsazena i kategorie SH1, co jsou tělesně postižení střelci. Celkem se v ligové statistice objevilo 110 závodníků ze všech koutů severní a také jižní Moravy. Průběžné pořadí bylo vyrovnané a tak finále s výsledky pěkně zamíchalo. Z 6. místa se na 2. posunul hradecký Tellinger. Domácí Marek Meca si ale svůj náskok udržel a ligu celkově s přehledem vyhrál. Překvapením jsou 3 naši noví junioři, Domitra, Kořenek a Klečka, kteří se prostříleli do první desítky. K vítězství došáhla i Šárka Jančaříková, která končí své působení v dresu Kopřivnice a přechází do Ostravy. A ve stejný den, v sobotu 24. března, byla zakončena i domácí hokejová liga. Letos se do městské soutěže zapojilo 25 týmů ve 3 výkonnostních třídách. Ze zlatých medailí se v sobotu radovali hráči hokejového klubu SDH Petřvald, HC Palkovice a Predátoři z Kopřivnice. Městská hokejová liga neregistrovaných hráčů, kterou organizuje správa sportovišť pro hokejisty z Kopřivnice a okolních obcí, se datuje od roku 1995. Dříve se hrála tzv. Odborářská liga neregistrovaných hráčů pod svazem odborů v Tatře. 16. ročník městské ligy začal 10. září 2011 úvodním kolem všech 3 skupin a vyvrcholil trojici finálových utkání 24. března 2012. Letos se v první lize střetlo 8 týmů, což čítá 143 hráčů, ve druhé lize hrálo 126 hráčů v 7 týmech a ve třetí lize se zahrálo 10 manšaftů, to je 203 hráčů. Pro úplnost celkem 472 hráčů, kdy v brankách se vystřídalo 39 golmanů. O zdárný průběh ligy se stará 8členný organizační výbor, 3 časoměřiči a 8 rozhodčích. Ligová utkání podpořilo přes 4000 diváků. Zajímavostí je, že nejvíce fanoušků chodilo na zápasy nejslabší 3. ligy. Nejlepším střelcem z 31 góly se stal Martin Vlaka z týmu Netopíři. Ve finále 1. ligy vyhráli Predátor z Kopřivnice nad týdem bývalých aktivních hráčů. Oprava této věty. Ve finále 1. ligy vyhráli Predátor z Kopřivnice nad týmem bývalých aktivních hráčů. Druholigové zlato vybojoval HC Palkovice a tak v příští sezóně nahradí Studénku, která z 1. ligy sestupuje. Konečnou tabulku 3. ligy vede HC SDH Petřvald a ten tedy nastoupí do 2. ligy místo vypadávajících Závišic. A na závěr několik sportovních výsledků. Florbalisté FBC Vikings Kopřivnice odehráli v domácím prostředí poslední 2 utkání sezóny. Po sobotní výhře nad Horní Suchou přišla nedělní kanonáda s Havířovem. Na již konci stály Vikingové jako vítězný celek. Povedeným víkendem navíc kopřivničtí uhájili 3. příčku v druholigové tabulce. Mezi 8 nejlepších házenkářských týmů v republice postoupili naši starší žáci. V 5. kole žákovské ligy v 1 ze 2 skupin za sebou nechali družstva Karviné, Zubří, Dukly a Olomouce. Další utkání pro naše družstvo již známo. Soupeřem bude 14. dubna Frýdek Místek. Poslední utkání základního kola za sebou mají házenkáři muži. Zubří zaslouženě zvítězilo. Po 22 kolech se tabulka dělí na 2 části po 6 družstvech. Horní šestka si to rozdá o titul a spodní o sestup. Nadstavbová část bude zahájena 14. dubna. Naši muži začínají v Hranicích. V sobotu 24. března se v Olomouci uskutečnil turnaj badmintonu dospělých kategorie GPC, kterého se zúčastnilo celkem 7 kopřivnických závodníků. Kopřivničtí získali v Olomouci 2 třetí místa v mixu Chaloupka Lošáková a v deblu Miklík Chaloupka, 2 druhá místa v deblu Václavík Koždoň a v singlu Ptáček a 3 umístění nejvyšší v singlu Čevelová, v deblu Čevelová Šmídová a v mixu Čevelová Ptáček.